Přátelé, já vás zdravím. Tak jak jste si určitě všimli pohledem na kalendáře, máme tady červen, takže nová volba sládků. Na plakátě to vypadá docela pěkně. Tady na tom malém prospektu to vypadá taky docela pěkně, ale na tomhle se mi to líbí jako víc. To je hezký, jo. To bych si skoro nechal zarámovat, jo. Kdybych měl doma místo na zdi, tak bych si to nechal asi udělat jako obrázek, jo. Neříkám nic. Já už to nebaví ani číst, já vám jenom řeknu, jestli mi to chutná nebo nechutná. Já vím, že tam vždycky píšou k tomu nějaký povídání, ale co je nám do toho, co tam píšou, že jo? Nám jde o tu chuť. Ale to je docela dobrý pivo. Takový svěží. Je to hezky hořký. A je to prostě vidět, že si dali záležet, že to není chmelený jako takový ten běžný chmel, co se používá do těch velkopiv, jo, do těch Europy. Jo, ale tohle je opravdu, ty chmely vybrali dobře. Takže já ještě jednou se radši napiju, abych nechválil něco až moc. Ale ne, hele, tohle je opravdu dobrý pivo. Tak to mám radost. Já vám ještě ukážu výhled z hospody, jak jste u mě zvyklí. Je to hospoda Katr. Takhle to tady vypadá, tady je ten náš kozí páce. Takže přátelé, za mě všechno, mějte se, čau!